Právě jsem se stal prezidentem v Minecraftu, takže můžu do hry přidat naprosto cokoliv. A to jenom tím, že proto budu hlasovat. Tohle není žádný vtip, ani žádný mod. Tohle je tajná verze Minecraftu. A v téhle verzi se mi každou minutu objeví nějaká možnost pro něco hlasovat. Sice většina věcí bude zbytečných, některý ale budou hodně dobrý a některý kompletně změnějí celou hru. Zahájeno hlasování pro návrh 1. Tak se na to podívat, ale jak to tady vypadá? Je to jednoduchý, máme tady takovýhle menu. A tady nám jenom vote, pokud chci francouzský režim. Zní to zajímavě, dáme tomu hlasovat. A teďka musíme 45 sekund počkat, než ono se to aktivuje. Takže mezi tím stejně natěžíme nějaký dřevo, hele, teďka si musíme užít ještě půl minuty normálního Minecraftu, než se tady něco stane. Takže natěžíme dřevo, uděláme si crafting table, boom, nějaký dřevěný krumpáč, hele, zatím to je docela normální, tady máme trošku kamene. A výborně, hele, už to tady máme, máme, co se to stalo, hele, dostal jsem nějaký výbav, nebo... Tohle je francouzský režim. Co to je? Dostal jsem vlajku francouzskou a bagetu? A počkat, to je meč, to má 4 attack damage, no to je francouzský, pane bože, ježišmarja, jak to vypadá? Proto jsem to hlasoval, okej. Okay. Ale máme už rovnou i další hlasování. Máme tady návrh číslo 2. Můžeme vylepšit rybaření, ale kdo by nechtěl vylepšit rybaření? K tomu dáme hlas, ale ještě možnost nic nedělat, ale to je jenom, kdyby tam bylo něco špatného. Ale počkat, pokud nevíte, tak jsem právě vydal můj nový Back to School merch. Je tam nový batoh i nový penál, který jsou ještě lepší než minulý rok a jsou tam i starý dobrý sešity, který vypadají pořád dobře. Odkaz byl dole v popisku, nebo to je siriakari.store. Tak meč nepotřebuju, protože mám moji bagetu. To by měl být meč, si myslím. Okay, to musíme odzkoušet. Pojď sem slapice. O, je to meč, ty dali mu na jednu ránu, krása. Proč můžu hlasovat teďka? Máme tady dva návrhy na jednou, takže můžu nastavit barvu listí v desert na light kaki, ok. Nastavit barvu listí v oceán, what the fuck, tohle je hrozně složitý. Ok, tady už je vidět, že nějaký to hlasování je prostě úplně náhodný. Tady nastavuju barvu listí v nějakém biomu, hele, tak dáme v poušti. Dobrá, proto odhlasujem. A co tady to druhý? Nastavit barvu oblohy v Plains na nějakou blue grey, tak dáme hlasovat. Co se stane schválně? Tamhle pillager outpost. Ok, mají tady iron golema, bych ho mohl osvobodit. Tohle si vezmu, iron goleme. Ale ne, už jde po mně, už jde po mně, už jde po mně. Ok, já si jenom tady vyzvednu čestku. Tady by mohli mít string, aby se mohli jít rybařit. Když jsme si odhlasovali vylepšení rybaření, tak nice, máme tady string. Krása, šípy. No nic dobrýho, ale. Bre, bum, uděláme si tady to, tak. Trošku chleba, hele, ať se to nespletu, ale s mojí bagetou. Tak, a máme změnu. Výborně. Jo, to jsem zapomněl zmínit. Můj cíl je dohrát Minecraft, ale taky dostat se na měsíc. Jo, dostat se na měsíc, slyšeli jste mě dobře. Nebyl to žádný vtip, takže no, poletíme na měsíc. Tak, a jsme tady, hele, výborně, už máme další návrh. Pane bože, to jde tak rychle. Ježiš, to je tak dlouhý, ok. Odemkněte jedlé vzduchové bloky, balený vzduch, abyste přežili na měsíc, ok, to potřebujeme. A jezdící balónové krávy, aby se tam dostali, ale oslavte hlasování. Dám tomu hlas, ale zatím se mi všechno líbilo, takže to všechno povolím. Dobrý den, vesničani. I oni jsou ve francouzském módu. Ok, tohle je ten nejlepší věc, ok, beru to zpátky. Tohle je hrozně dobrý. Bum, tak tady to si vezmu. Uděláme si ještě motyku, ať můžeme natěžit víc chleba. Ok, budu taky potřebovat nějaký dřevo, takže s dovolením vesničani si to tady vypůjčím. Ok, ty ogo, ale bych zapomněl hlasovat. Tady to je speciální hlasování. Každý, nevím, několikátý návrh můžu něco zrušit. Pokud by se mi něco nelíbilo, tak můžu něco zrušit. Zakázat blokování štítu, ok, to by se mohli zrušit, to není úplně dobrý. Jo, můžu zrušit francouzský režim. Ten si necháme, ten je dobrý. Takže zakázat blokování štítu, ok. Tak zkusíme, jaký je rybaření. Ok, no. Neříkej mi, Minecraft je rybář jen tak pro nic za nic. Uděláme si kbelík asi, to je docela dobrý nápad, mám tolik ryb, bych je potřeba vypíct někde. Zase pro něco můžu hlasovat, ok. Bylo v té cokoliv, ok. Měl bych to číst pozorněji, myslím to hlasování. Ježiš, to je první francouzská vesnice v Minecraftu. Teď můžu nastavit barvu světla. Vert je zelená. Co to rybaření, hele, vylepšilo se ještě nějak, já jsem tam odhlasoval něco. To je hodně blbý, že už ani nevím, pro co hlasuju, bum. Co se to děje, pane bože? Já rybařím úplně všechno a ty věci lítají úplně na mě. A co jsem to právě vyrybařil? Já můžu vyrybařit úplně jakýkoliv item. Diamond block, počkat. Výborně. Tady je nějaká duhová lahvička. Pane bože, co jsem to sakra odemknul? Okay, tady ty duhové lahvičky mě přemění na nějakýho moba.
Já jsem to studoval, tu verzi trošku předtím. Tak, co si vycraftíme? Viděl bych to na diamantový krumpáč a třeba diamantovou helmu. Výborně, teďka mám dvě čepice. Žež tady ten francouzský mod je úplně... Fuel de dromadaire? Já vůbec nevím, co to znamená. Tohle je hrozná verze Minecraftu. Ok, no, ale musíme se pustit do práce. Musíme nějak pokročit. Takže asi nadhodíme prout a zkusíme ještě vylovit nějaký dobrý věci. Ok, já se tomu budu vyhejbat, aby jsme to tady pak pěkně viděli. Je tady něco dobrýho? Ender chestka, nějaký spawn eggy, jinak nic moc teda. Fuel de lama, ok, já to zkusím vypít teda. Ježiš! Ok, dobrá, jsem se proměnil v lamu. Ok, takže jdeme ještě rybařit, hele, využijem tady toho, že to máme, tady je ta nejlepší věc, pro kterou chci mohl hlasovat. Diamantový kalhoty, viděl, diamantový boty, pane bože, nádhera. Dejte každému chobotnici cape squid, žádné kulaté tvary nejsou povoleny. Ok, nia, nia. Co, ok, tady to je to nejdivnější hlasování zatím. Dám hlas tady tomu. Že tablet je šéver? Já jsem se proměnil na kozu. Co ještě? Vydrskelet. Ok, to bych chtěl být vydrskelet, tam počkej. Co se mi to stalo s hlavou? Proč jsem to sakra hlasoval? Ok, endportál jsem vylovil. Dobrá, to si vezmu, to by se mohlo možná hodit. Počkat, mám tady trojzubec, to bude dobrá zbraň. Tady je železný chestplate, ok, s tím se smířím. Potion of the Petit Digitable? To je potion malýho hráče. Ok, ještě, že umím aspoň trošku francouzsky. What the f? Co to dělá? Tak jsem se ještě zmenšil. Výborně. Co viděl asi potion malýho hráče, pane bože, že mě to nenapadlo. Vybavení už jsem měl dobrý, takže bylo na čase dostat se trošku dál. Takže jsem se vrátil zpátky do vesnice, postavil jsem nether portál. Jak se vůbec staví nether portál, už jsem to docela zapomněl. No, moc se mi to ze začátku nepovedlo, ale naštěstí tam bylo dost lávy, takže jsem ho postavil. Pak jsem portál potřeba zapálit, takže jsem tam dal dřevo okolo, něco jsem odhlasoval a šel jsem do netheru. Výborně, já jsem přímo v Nether Fortressu, je tady úplně všechno zelený. Výborně. Tak máme štěstí, že jsme přímo tady v tom, ale potřeba bych nějaký torčky potřeboval. Život je dream? Máme vote, dobrá. Tak bych potřeboval hodně torček. Ty torčky vůbec ničemu nepomáhají. Ok, to jsem rád teda, že tady bude všechno naprosto... tam jsem viděl blaze. Výborně, ještě, že máme dva blaze rody. What the f, z jednoho blaze dva? Mám několik otázek, budu na ně vydrskeletoni útočit, když jsem vydrskeleton? Ahoj hoši, my jsme kamarádi, let's go! My jsme kamarádi, neútočej na mě! Tady máme další. Jo, Weiss, po mě střílí, dobrá. Ale já bych neměl ani hořet, když jsem vydrskeleton. 11 blaze rodů! Tak jo, tamhle je hromada blazeů, ale já už je nepotřebuju, hele. Teď bych potřeboval jenom endermana. Ok, tady by mohl být, ale tady v tom biomu. Sice je to úplně všechno zelený a úplně ošklivý, ale to nevadí, enderman by tady mohl být, to je důležitý. Potom, co jsem našel v cestu ven z fortressu, tak jsem v dáli uviděl bastion. No, jelikož jsem žádného endermana neviděl okolo, tak jsem se rozhodl, že bude nejlepší prostě si ty enderpearly vytradovat. Takže jsem tam zašel, sněd jsem si enchantovaný zlatý jabko, prokopal jsem se do stěnu, přesně jsem věděl, kde jsou kornbloky, takže jsem je vytěžil a začal jsem tradovat. Během toho jsem si taky pár věcí odhlasoval. Ok, velký romantický měsíc. Ok, takhle se dostane na měsíc, tady to potřebujeme. Ale taky jsem i pár věcí zrušil, jako třeba francouzský režim, anebo to zelený barevný světlo. Tak no, konečně to je normální, konečně se na to dá dívat tady na to video, já se moc omlouvám. Ok, já tudy jsem šel, výborně. Tak jsem zjistil, co znamená ten život je dream, proč mě padá tolik věcí z toho. On to je nějaký speciální mod, kde mám prostě zvětšený štěstí mnohokrát. Takže mě padlo hrozně moc blizzardů, hrozně moc enderperel. Nevím, no, možná to je reference na Dreama a jeho speedrunování. Je to dost možný. What the f, tady to nějak září? What the f, a já se hejbu. To je ten velký měsíc. Já vím, ok, musím si počkat, až bude noc a pak bude moci jít na měsíc. Výborně, teďka mě to trošku táhne tady tím směrem, protože tamhle vychází slunce, který teda brutálně září z nějakého důvodu. A tamhle zapadá měsíc a mě to táhne směrem k měsíci. Takže já jsem ho zvětšil a tím pádem jsem mu i zvětšil gravitaci. Tak a můžu nastavit barvu listí. Konečně tomu rozumím. Žádný francouzský mod. Ve Snowy Beach to nechci. Muddy Jungle, Bamboo Jungle, Vote. Jo, ten Dream mod má ještě výhodu to, že se mě tolik nebudou ničit endroči. Neovladatelná láva. To úplně nechci. Výborně, tak půjdeme tady tím směrem ke Strongholdu, ale ještě večer předtím musíme jít na ten měsíc. Tak možná bych si mohl získat elitru z toho rybaření. Oh, nedrý tvojí chestplate, pozor. Okay, ne, elitru tady nevidím. Tak jo. Jako zombified piglin vypadám hrozně vtipně. No, jdeme do džungle dost očividně. Nějak to docela, mě přijde, že to docela mění směr. Jaký, nemůžu získat nějakého moba, co lítá? Lítal bych taky potom. Já vám ukážu, jak se můžu přenit na jakýkoliv moba chci. Okay, takhle to vypiju. Teďka musím vypít prázdnou lavičku a dostanu Bottle of Void.
pomocí tady toho, když tím teďka kliknu na nějakýkoliv moba, tak mě to dá tu dohovou lahvičku a tím se na něj přeměním. Slyším na to píra, slyším na to píra. Stoj. Výborně, mám ho. Potion of bottle of bed. Výborně, tak zkusíme to se přeměnit. A můžu lítat! Tak tohle je nejlepší. Tohle je to nejlepší, co jsem mohl udělat. Tak já můžu vyletět na měsíc teďka. Na měsíc se dostanu tak, že vyletím 700 bloků vysoko. Až tamhle to číslo bude 700, tak budu na měsíci. Poslední tři bloky. Ok, já jsme na měsíci. Pane bože, what the fuck? Ok, musím padat dolů. Dobrá, klesání tady je nějaký obtížný, zřejmě protože nižší gravitace na měsíci. Já myslím, že jsme na měsíci podle tady toho. Myslím, že se to povedlo. Jsme tady, na měsíci. A jaká, o, tady je hrozně nízká gravitace. O, tady jsou. Tady jsou krávy. Měsíční krávy tady jsou. A tady to ale není jen tak normální kámen. Tady to by měl být sýr, který můžu sníst. Ok, takhle můžu udělat jakýkoliv blok. Takhle můžu udělat vertikální slap. Pane bože. Jsme na měsíci úspěšně v Minecraftu. V oficiální verzi Minecraftu, ne v žádném módu. Dobra, ještě musíme tady najít jednu věc. Jo, tady to hledám. Ok, tady to by mělo být docela zajímavý, schválně, hele. Tady je takovýhle měsíční vozítko. Pane bože, to hrozně září. Tak tady na to stoupnu a teď to sledujte. Pane bože, nám to něco spadne. OK. What the fuck? Ještě, že můžu lítat, jo, to je tak dobrý. A tady to, jak to roste. Ok, pane bože, už to zelená. Ok, what the fuck? Kdy to přestane růst? What the fuck, co je tady to za blok? Je to něčím na jeden hit? What? Co to mám za super schopnost? Já můžu ničit na nekonečně. Ok, musíme pro něco hlasovat, počkej, pauza. Pauza na hlasování. Barvu oblohy na highlighter green. Ok. Nás tady barvu listí. Dobra, odhlasovali jsme. A tady mám ještě čestky. S nějakýma random věcma, shulker boxy, s random věcma. Lunar laboratory equipment, ok. Ok, a co to já došáhnu? Na nekonečnou vzdálenost. Tam, já ničím tamhle bloky. Já všechno zabiju na jednu ránu. Ok, tak to je šílený. Dám Ender Draka na jednu ránu, to je dobrá otázka. Tak. O, tady je malá kráva, počkat, tak výborně, nepotřebujeme jí dělat. Pane bože, to vypadá tak roztomile. Oni chodí pozadu. Ježiš, to je geniální tady to. To je ta nejlepší dimenze v Minecraftu tady to, wow. Režim mini hráčů. A můžeme to dát, dobrá, budu toho litovat, to ne. Pá, hromada věcí, nějaký lahvičky. Ok, nerad vás zabijím, krávy. Tohle si vezmu. A tady z toho vykraftím. Vzduch. A tady to můžu sníst, vzduch, jo. Že tady musím dejchat vlastně, málo jsem na to zapomněl, tam ty bublinky. Že na měsíci není vzduch, takže tady dejchám, ale mám to jednoduchý, ono stačí jenom sníst tady to. Počkat, co když podejím vesmírnou krávu, ještě poslední experiment musím udělat na měsíci. O, normální mlíko. Ok. Ale tady to je dobrý hlasování. Dát každému hráči nekonečné haste 6, health boost 4, health boost 5, ok. Tohle budu mít tolik health boostu. Tak jo, ale na měsíci to je všechno a letíme zpátky na zem. Po velmi zdlouhavém stoupání z měsíce jsem se vrátil zpátky do Overworldu a začal jsem hledat Stronghold. Naštěstí nebyl vůbec daleko, Enderoči se za chvilku otočili a já jsem začal kopat. Šlo to jednoduše a během toho jsem také stihnul pár věcí odhlasovat, ale nic důležitýho. Tak, a jsme tady. Ok, musíme najít portál. Navrch, ok, to nebylo vůbec těžký. Svět obrů. What the fuck, vote. Ok, dáme tomu ještě hlas. To zní dobře, ale myslím, že to zvětší úplně každýho moba. No, myslím, že nic zabít nemůže, obzvlášť když dám každýho moba na jednu ránu. Tak se jde podívat. What the fuck? Obloha je zelená, výborně. Proto jsem to sakra hlasoval. A Enderman je obří lítací hlavu. Bejt prezidentem Minecraftu není jednoduchý, jak vidíte. Ježišmarja, on to zvětšilo všechny Endermany a úplně masivní. Pane bože, to se tak laguje. To se brutálně laguje tady v Endu. Co Ender Draku, co? Na mě nemáš. No, to bylo docela jednoduchý. Ta síla té ruky je neuvěřitelná. Dejte like a na shledanou.